Přeji vám krásný den. Pokud zanedbáváte troubu jako já, tak se vám to video bude určitě hodit a hlavně se vám bude hodit čistič na trouby Agrelis Eurony. Že jsem vydělala, nahřála jsem na 40 stupňů, vystříkala jsem jak součástky, tak celý vnitřek, nechala jsem to působit a zvenku jsem nastříkala náš univerzální uklidový prostředek. Tady chvilka pauzy a vrhneme se na to. Venek byl ještě v pohodě, to jsem vzala houbičkou vlhkou a pak jsem tu pěnu stáhla suchou útěrkou. Dobu působení uvidíte sami. Teď na videu uvidíte vnitřek, jak už pomalu ta špinka tam stéká, roztéká se. Vemte si rozhodně rukavice, já doporučuji klidně 2 na sebe, protože přípravek je opravdu silný. Tady už to jde krásně i z toho skla. Vedle mám kyblíček s vodou, ten jsem několikrát teda vymývala, měnila jsem vodu, protože tady ta trouba už byla extrém. Vše pomalu stírám, nechci si ji poškrábat, že? A jsou tam 2 místa, které se mi tam nevím proč zatéká vlhkost a všecko prostě z pečení, takže ty jsem potom udělala ještě jednou. Hlavně to pořádně setřete, ať se vám pak nic nedostane do jídla. Tohle je po prvním nánosu, tady už po druhém. Jsou tam ještě takové flíčky z toho čističe, takže jsem nakonec ještě do vody přidala kapku octa, ať se všecko neutralizuje a máme hotovo. Pokud potřebujete poradit, ozvěte se, ahoj!